no ty pičo. Haha. No ale ty jsi kopáno je. Ty vole, kdo tě vysral slon? Dívejte si, to jsou samé sračky pro ženský. Kapiči, co s tím? Ježišmarja, medvídku můj, ty mě zachráníš. Moji předkové, víš, počuješ ma? Chalane? Hej, keď poněváš po rusku chrýmsku. Sekačku na trávník. To je vzruše, co? No ty mě pěkně sereš. Hej, já tě nemůžu srát, ale sereš. Ale moc. Ne, já tě nemůžu moc srát. Ty mě sereš už 15 let. Já jsem šla na závod. Ty blbá krávo. Ty, že mě budeš... Au! Jsi zuchcela, ne? Ne, ale Nemá- to posrá. Fuj, to smrdí. Ty prase je nevychovaný. Tečka.com. Hranou. Ty jsi ale blbá. Hej, nehádejte se. Au! Jsi super chytrá, úplně chápeš mě, ale. Jo, zhůru do hvězda a ještě dál. Ty smrdíš. Ale opravdu. A to nekecám. Prostě. Jsem. Super, čauec. Ale prdele. Hehe, tato, ty jsi gej, kochu běž mrdadovce. Napomeň. Nechci. Já, ty vole. Moje Už nebudeš. super auto, ale co když tě řídil? Ne, nebudeš řídit. Proč? Super, blbě je postižený, dvakrát není tečka.com. Neřeš mě. Do prdele, i auto už mě nasralo. Kurva, musím si říct sekačku na trávu. Brm, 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 brm. Kurva, nikdo mě neposlouchá. Ahoj, lásko. Už jsi mi dala mír? Ne, musím tě posrat. Ty je hajzle, dejte záchod. Nejdu. No, ale musel jsem zase. Ale jako veš. Ahoj, mami, jak je? No, já jsem se vysral a musíš to jít vylízat. Jej. Ty vole, takový hovno. Velký hovno, opravdu, jako tomu ti věřím, jako... Tuc. Vepřový kuře, tečka.com. Smrdíš. Ty víc. Negře, víš, já mám pěkné brele a ty mi vlez do prdele. Úplně smrdíš, jako... Ty vole, hovno, mám v ruce hovno, asi to bouchle. Fuj. Ne. Ty smrdíš víc, ale já... Cože? Co se děje? Prasečí mozku. Hele, segra, ty jsi kráva. Jak jsem měl průjem, veš? Jsi mě nechtěla učit. Ne, ty jsi blbej, ale... Ono je to smrdílo. A dost. Mám zaražený mobil v prdeli. No a co, dej sem. Dustin! Je blbec. Je to chorý mozek. Jo, já vím.